Ahoj, vítám vás u dalšího videa a dnešní video bude moje aktuální péče o vlasy. O tohle video jste si hodně psali, používám teďka úplně jiné věci, než jsem používala dřív. Takové jako nové věci. Ale teď jsem s tím fakt spokojená, takže se s vámi o to chci podělit, co teďka používám. No a můžeme jít rovnou na to. Hodně se mě ptáte, co jsem udělala pro to, aby mi jako takhle narostly vlasy, nebo že mi nějak rychle vyrostly. Nic jsem proto nedělala, nebrala jsem žádný vitamíny na to, ani jsem už nepoužívala milvu, tu jsem tak nějak jako teďka vyloučila, protože mi pak už docela vysušovala vlasy. Dřív mě vyhovovala strašně moc, možná se k ní ještě někdy vrátím, nebo aspoň k nějakým těm vodičkám pro podporu růstu, ale prostě pak, jak se mi prostě ty vlasy tak strašně zhoršily po vysazení antikoncepce, tak prostě mě ta milva přestala jako vyhovovat. Nebylo to už ono, takže jsem furt tak jako hledala, co by mi vyhovovalo. No a teď se konečně našlo to svoje, co pak mám ráda, že dodávám těm vlasům tak jako víc hydratace, což oni potřebují, protože ještě furt ty konce mám takový jako zničený. Každopádně už jsem objednaná po svatbě, konečně na stříhání a zkrátím to teda víc, protože chci mít ty vlasy tak jako travější. Teď jsem si je pěstovala hlavně na tu svatbu a dodávala jsem jim aspoň nějakou jako výživu, aby tak nějak jako trochu vypadaly a po svatbě to teda ustřihnu a asi takový kus určitě to půjde, takže si myslím, že někam sem to asi ostříhám. Jenom do roviny, už si nebudu stříhat ofinu, to vím, že mi prostě nesedí a k mým vlnitým vlasům krepatějícím se to vůbec nesvědčilo, takže to už určitě neudělám, abych si ustříhla, takže ofina mi konečně dorostla, že už mám někam semka, takže už to jenom zakrátím k tomu a budu spokojená, tak hlavně, že už jsem se zbavila i barvení vlasů, vlasy už si nebarvím víc jak rok. Jsem s tím strašně teďka spokojená, že mám svoji barvu, nemusím se o to starat, abych jako každý měsíc přemýšlela tím, že musím si obarvit vlasy, protože mám zase nějaký odrost. Je to ke mně přirozený takový a no, jsem to tak teďka, jsem to já víc, protože jsem vždycky měla potřebu si barvit vlasy, protože jsem se necítila v tom a v tom a teď jsem se našla nakonec v té mojí jako pravý barvy. Musela jsem k tomu tak nějak jako dospět. No, jdeme teda na to, co používám. Zamilovala jsem si teďka tady tu řadu od Veli. Je to Invigo Nutri Enrich. Mám teda šampon, kondicionér, velký balení. A k tomu tady tu perfektní masku ze stejné řady. A díky ní mám vlasy fakt úplně takový jemný, krásně se rozčesávají, jsou takový lesklý a navíc tady tyhle ty produkty úplně nádherně voní a od té doby, co je používám, tak mám vlasy mnohem hezčí, jsou takový jemnější, hladší, vypadají zdravější. Ano, musím je stříhnout, abych je měla skutečně zdraví, ale takhle aspoň docílím toho, aby vypadaly i zdravě, nebo zdravějíc aspoň, takže tady k tomu to fakt pomáhá a myslím, že až to střihnu, tak ještě dostanu takovou tu extra výživu tady z těch produktů, protože už budou jako zdravě zastřižený, tak budou čerpat zase nějakou jako lepší výživu do těch konečků. Takže na to se těším, uvidím, co to udělá, ještě určitě něco lepšího než teďka, ale fakt mi to jako ty vlasy teďka zachránilo, takže s tím jsem teďka strašně moc spokojená. Jinak si vlasy teďka umejvám dvakrát týdně, fakt mi to stačí, dřív jsem je furt mastily, takže jsem je fakt obden umejvala, teď už vůbec nepotřebuju, vždycky tak dva dny nosím rozpuštěný, pak si dám nějaký takhle právě třeba cop nosím, tohle jsou vlasy mytý v pátek a pondělí, no a furt vypadají dobře, nejsou vůbec mastný, ještě zítra udělám nějaký drdol a další den už je umeju. Takhle mi to prostě vyhovuje a aspoň ty vlasy tak tolik nezatěžuju tím mytím a tak a mají takovou jako svoji vlastní strukturu a už se mi nemastí tolik jako dřív, takže s tím jsem teda teďka taky spokojená, že to nemusím mít tak často. No a já jsem si ve spolupráci s Bresty.cz mohla vybrat nějaký produkty na jejich stránkách a tak nějak jsem šla do produktů na vlasy, takže jsem tam všechno možné jako hledala, našla jsem si ke všemu tak nějak recenze, abych šla do něčeho, co mi bude vyhovovat.
aspoň takhle, aby to nebyla nějaká blbost. No a našla jsem právě tady nějaký produkty a trefila jsem se, vyhovujou mi. Takže vám teďka řeknu teda, který jsem si vzala na vyzkoušení. Mám tady od Goldwellu tady tenhle ten spray. Je teda takový dvoufázový. A mělo by to být nějaký napravující sérum na vlasy pro poškozený vlasy. Tohle teda nanáším hned po umytí a vysušení ručníkem, takže to tam nastříkám do těch vlasů. Pak se krásně rozčesávají po tomhle, jsou takový vyživenější a navíc to nádherně voní, to božsky voní úplně a fakt se potom ty vlasy mnohem líp rozčesávají, když to nanesete, takže tím jsem teda moc spokojená. Potom teda používám od Veli tady to extra volume tužidlo a to tak božsky voní. Já jsem doteď měla něco od Ježišmarie, jak se to jmenuje? Taky něco kadeřnickýho. No, taky nějaký kadeřnický. A strašně mi to smrdělo, ale bylo to tak velká lahev, že se mi to vydrželo hrozně dlouho. Vůbec to jako hezky nevonilo, i když to tužidlo bylo skvělý. Ale prostě fakt to mě, furt to jsem to z těch vlasů cítila, nic moc jako to nebylo. Ale přitom jako fungovalo krásně a dělalo krásný objem. No, tohle funguje stejně dobře a navíc to ještě nádherně voní, takže to je přesně to, co jsem hledala. Je to obří balení, takže jelikož já používám vždycky fakt jenom trošku, tak mě to vydrží na strašně dlouho. A fakt to dělá krásný objem, neslepuje to vlasy a ještě to hezky voní, takže tohle trefa do černýho. Pak tady mám tady ten takový gelík, Control Freak od Bathead, TG. Tady to mi přijde, že ono by to mělo jakoby vyrovnávat vlasy, měly by držet rovnější s tímhletím a mělo by je to uhladit. Držej rovnější, jenže jsou takový potom, mně přijde tak jako lehce natužený, že to vypadá, že jsou takový jako vysušený, i když držej rovnějc, to sice jo, to splňuje, ale mám na to asi moc suchý vlasy. Tohle možná zkusím pak pozdějc, tohle si schovám teda až se ostříhám, jestli to bude lepší. Funguje to fakt jako narovnávací, že to drží to líp, že se tolik neskroutějí, nezelektrizujou, neskrepatějí. Ale přijde mi, že to právě, já hledám něco, co mě ty vlasy tak jako rozzáří trošku, že budou takový hepčí a ještě se budou trošku víc lesknout. A tohle to právě spíš jak jako mě přijde, že zmatňuje, i když to vyrovná, takže to není úplně to, co jsem hledala. A má to takovou hrozně zajímavou vůně, nějaký bonbony mi to připadá, jako fakt pěkná vůně. Ale když toho dám třeba míň, tak je to dobrý, tak to je, když tam dám fakt jenom takový úplně malý hrášeček, tak to bohatě stačí a nedělá to takovou jako paseku, že zároveň mě to narovná a zároveň to neudělá takový to vysušený. No, snad jsem tomu řekla něco srozumitelného, že mě chápete, co to třeba dělá. No, tohle ještě vyzkouším pak víc, až budu mít ostříhaný vlasy. No a poslední věc, kterou jsem si tam vzala na vlasy, je od Schwarzkopf tady tenhle ten krém na vlasy. A tohle jsem si naprosto zamilovala. Zase znova ta vůně je naprosto dokonalá. A cítíte to z vlasu dlouho. Zase je to něco na poškozený konečky, mělo by to taky zjemnit je, vyživit, hydratovat fluidné konečky. Mělo by to uzavírat roztřepený konečky a chránit před jejich opětovným třepením. A mělo by je to regenerovat. Po tomhle jsou ty vlasy fakt mnohem hezčí, to je přesně to, co jako já hledám, že jsou takový fakt úplně jemný na dotek. Takový lesklejší a to přesně se teda očekávala spíš tam od toho na to narovnání, jenže to moc nedělá, ale když to spojím tohle s tímhle, tak to udělá svou službu. Tohle občas nanesu i do suchých vlasů, ale fakt jenom trošku a hezky je to tak jako zase vyživí. Takže tohle to fakt doporučuju, tohle super, s tím jsem moc spokojená. No a pak jdu teda už fénovat vlasy.
A já už teďka asi 2 měsíce používám tenhle ten jako Kulmofen od Remingtonu. Má to několik nástavců. Já teda nejvíc používám tady tenhle ten, na mě vlastně mi vyhovuje nejvíc tady ten jako česací, že to fakt hezky tak jako i narovná, žehličku už teďka vůbec nepoužívám, takže to jenom vždycky jako právě vyfoukám a jsou takový narovnaný a držej, nebo jsou jako na konečcích vlastně trošku zvlněný, což se mi taky líbí, takže teďka fakt jako žehličku jsem nepoužila věky. K tomu ještě jsou další nástavce. Jeden takhle na objem, ten mi moc teda nevyhovuje, to mě dělalo spíš takový jako divný afro, no tohle mi moc nevyhovuje. Tohle to by bylo vhodnější spíš na kratší vlasy, taky jsem to s tím zkoušela, jestli bych to třeba takhle jako podtočila, ale asi je to fakt lepší na kratší vlasy než na nějaký delší, takže to pak třeba vyzkouším na váš ostříhání. Pak je tady ještě menší nástavec, ten by taky mohl být spíš na ty kratší vlasy, nebo na nějakou ofinu, nebo něco takového. A pak je tady takovej klasický nafoukání, ten jsem teda tak ještě, ten jsem ještě nevyzkoušela, protože fakt mi nejvíc vyhovuje tady ten hřeben, no. S kterým to mám fakt hned, jenom to tak jako pročesávám, natahuju a hezky to s tím funguje a drží. Takže takhle máte ten fen a fouká to fakt jako hodně, bála jsem se, že to bude jen takový to to má třeba mamka takovej ten vyloženě Kulmofen jenom s tím jedním nástavcem. Ten přijde, že je jako takovej málo výkonný, že to moc jako nefoukalo, ale tohle fouká jako běžnej fen a fakt jako rychle jsou s tím vlasy vysušený. Nějak se nepálí a má to teda i studený vzduch, takže s tím jsem teda maximálně spokojená. Chtěla jsem právě už něco jako novýho, tak mě to překecal, že ten můj už se totiž tak nějak jako divně pálil v tom káblu, takže už mi řekla, ať teda vyberu něco novýho. Takže jsem si vybrala tady tenhle ten česací a jsem s ním teda strašně spokojená. Má to teda otáčecí takhle kabel i na pověšení, kdybyste chtěli, a ten kabel je fakt hodně dlouhý, takže s tím jsem moc spokojená. A ještě k tomu máte takhle cestovní tašku takovou, takže super. A na česání používám tady tenhle ten Tangle Teaser s tou rukojetí. Krásně se s ním pracuje, netahá to vlasy, rozčeše, takže tomu já jsem věrná. No a tohle to už je teda celá péče o vlasy. Každému vyhovuje něco jiného. Tohle jsou teda takové moje postřehy, co mi vyhovuje momentálně teďka. Může se to za chvíli zase změnit, může mi to přestat třeba vyhovovat, ale zatím jsem s tím strašně spokojená a teďka asi nebudu měnit další tu rutinu. Jak mám pro vás teda slevový kód od Bresty.cz, budete ho mít napsaný dole v popisku videa a platí teda do 31.8. Tak tohle už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo a těším se vám zase u nějakého dalšího, mějte se krásně a ahoj!